Zdarec lidi tady Kuba, vítám vás u nového videa. Dneska trošku po tmě, ale já si myslím, že to vůbec nevadí. Dneska to jsou speciální kýbojové války a to v tom, že budeme hrát 5 kol a v každém tom kole já doufám, že všichni si vezmou stejnou postavu. Navrhl jsem to předem, takže první kolo by mělo být s Ems, druhý kolo s Tykem, třetí El Primo, čtvrtý Karl a pátý Dynamic. Uvidíme, jak se na tom kluci dohodli, doufám, že to vyjde. Ještě než začneme, dole v popisku, Instagram, Discord, kdo chce se přidat, může. Už nebudu dlušit. Jdeme na to. Tak jo, měli jsme být všichni, já doufám, že jsme všichni. Jinak je vás hrozně moc lidí, koukejte se, je vás 28 a války můžu hrát jenom 9 lidí, takže dalších 19 se bohužel prostě nevleze, já nechápu ty jo, jak tady jste úplně, vy jste šílení, ty jo, vy jste úplně šílení. Ale já vám slibuju, že ti, co hráli dneska, tak v příštích válkách nebudou a budete tam vy. Takže příští války dojdi, budeš tam, rozhodně. Tak jo, první kolo je tady, vybral jsem na první kolo Ems, takže já doufám, jestli to všichni dodrží. Uvidíme, uvidíme. Tak jo, první kolo. Jo, vypadá to, že všechno jede. To mě poser. Tak jo, tohle je paráda. Ježiši, tady budeme všichni se sprejovat, tady jo, všichni. Ojojojojojoj. Dobře, dobře, já tady radši utíkám pryč, protože chtěl bych trošku ještě vydržet a vidět ty ostatní tady souboje sprejerský, tady jo. Tady právě Imbis už jde po mně a tady zhora Jiříček. Pomoc, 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 Imbis ne. To oni mi tady ukleští, oba dva, ne? Ne, snad ne. Běž pryč. Dobrý, dobrý, trošku jsem ubral, takže by se možná mohl bát. Ojojojoj, už se posprejujou všichni, sprejujáři, ne! Už jde po mně, ale ne, já bych měl mít výhodu, když někdo jde po mně. Ježiš, já to musím skočit asi. Ne, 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 ta trampolína už nefunguje. Já musím mít kluci, nazdar. Dobře, tohle jsem přeletěl, takže v pohodě. Dobrý, dobrý, měl bych být v klidu. 8 lidí furt? Ježiši, tady to nějak moc nejde s těma sprayama, ty jo, nějak to moc nejde. Ty krásou, já jsem měl použít taky ultimátku, já bych ho možná dostal. Sakra, tohle se nepovedlo. Ale nevadí, jdeme to rychle zpět. Tak jo, je tady Káťa na středu, dobře, Káťa se drží, dobře. Koho tu máme dál? DJ na Celsi, Domča tady schovaný, dobře, dobře, dobře. Jiříček. Tou po sobě, tyjo, to je hustý, jak tady všichni prostě se sprejujou, to je úplně masakr. To byl docela dobrý nápad, já si myslím, že na příští války bychom to mohli udělat úplně to stejný, znovu s jinačíma postavama. Myslím si, že by to možná šlo, určitě nevím, mě napište dolů do komentářů, jestli byste to chtěli. Myslím si, že to je super nápad. Tak, kdo tady je? Káťa, je tady Domča a je tady DJ na Sersi. To jsou tři poslední zbývající. DJ na Sersi má jeden. Domča má 3, ale... What? Kam se odstřelil? DJ na srdce tam umře, jo. Oh shit, Káťa a Domča. Domča má 3, ty jo. Káťa nemá žádný, tak to bude hodně špatný. Pro Káťu. Pro Káťu to bude hodně špatný. Jdeme se podívat, jak to tady vypadá. Káťa teďka v pasti, ona musí jít za ním a ten Domča tam udělá jenom a je po ní. Jo. Pěkný, pěkný, pěkný. Tak jo, druhý kolo vybral jsem... Tyka. Ale vybral jsem Tyka a to speciální mapu. Počkejte. Vybral jsem totiž. Já bych chtěl takovou tu zarostlou úplně mega. Jo, to ne jste ona. OK, já doufám, že si všichni teďka vezmou Tyka. Protože na tuhle mapu to bude mega hustý. Tam, kdo půjde do středu a všichni tam budou házet z těch boků bomby, to bude úplně masakr, to bude masakr. Ti, co se nedostali, se velice omlouvám, ale v příštích válkách. Tíhle si, co hráli, nebudou, budete tam vy, slibuju, slibuju, čestný, čestný. Tak jo, jdeme na to, tady jsou dokonce i bedny, takže to bude o to víc zajímavější, jo, shit, už tady po mně. Dobře, dobře, to tady se cítím úplně, jak když třeba vyjde nový update a všichni normálně mají tu postavu, že jo, samozřejmě, ježiši, tady je bomb. Všichni jdou po mně, já se musím schovat. Dobře, tady jsem ho hitnul, ale on mě ne. Tady mě jde na... Oh shit, někdo tam poslal tyjo bombu. Ne, dobře, dobře, dobře. Jsem safe, doufám, že jsem safe. Já zkusím mít... Ne. Pane bože, tady je bomb. Všichni mají ty... Tyky, to je úplně parádní, Já doufám, že tady nikdo není na středu, ale... To je vlastně úplně jedno. Shit. Já tady dostanu. Pane bože. Tam ty dvě bedny na středu. Tady, já jsem byl poslední?
Spektej. Tady každý, prostě jak se všichni bojí, chodí do středu, protože tam vždycky čekají prostě Pula nebo Shelly. Tak tady teďka na středu nikdo moc není. Ale dobrý, teďka ho to napadlo, Vatase. Chci se sbírat tady a vidím, že teda Dustin si to asi se sbíral tady. Takže dobrý nápad. Tyjo, ty bomby tady všude, jak to tady líce, ty koko, to je úplně šílený. Ty krávo. To slyšíte jenom trš, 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 trš. To je úplně masakr. To je hodně masakr. Tyjo, dobrý nápad. Tak, tady DJ na Cersei jde po Dustinovi. Oh shit, Vatas tady jde po... Nevím koho, za blbomču, okej. Je tady Jiříček ještě, za nahoře schovaný. DJ na Cersei by mohl poslat ultimátku, ale... Teďka pojde po Jiříčkovi, ale Jiříček by ho mohl poslat taky, takže to udělá asi. Dobře, tady oplatil, tyjo. Oh shit, tady ty bomby, tyjo, lítají fakt, to je úplně šílený. Tohle je nejvíc masakr. Dobře, tady Vatas dostane. A uvidí, kde ten Jiříček uvidí, kde ten Vatas je. Jo, a tady ho dostal. Dobrý, Jiříček, gratuluju. Hodně pěkný kolo. Tohle to bylo vážně super. Tohle to bylo vážně super. Mega. Tak jo, dáme si teďka zase trošku jinak. Jinačí mapu, dáme ji trošku otevřenější, ať všichni na sebe dobře vidějí, protože ten El Primo přece jenom jak se nemůže nikam schovávat, tak to bude takový samý nebo bude to mega masakr. Já si vezmu teda Prima a vezmu si tam tu, že zapaluje. Zápalky, aka Primo zapalovač. Tak jo, doufám, že všichni budou mít Prima. Zatím to jde hodně dobře, zatím všichni na to myslí a zatím všichni mají stejný postavy, což oceňují lidi, jste super. Jste vážně super. Tak, shit, 3 bedny hned na středu. Tyjo, kdo tam půjde? Půjde tam, hele, je tady Sally, ten by mohl jít tam hned na střed, dobře, bych si tam pobít. Já si tady vezmu, já to musím hrát safe, protože minulý 2 kola já jsem prohrál. Jsem byl 10. vlastně a 8. takže šílený, já se musím schovávat teďka trošku. Já doufám, že tady nikdo není. OK, ještě si nikdo nevzal ty bedny na středu, já se bojím. Ježiši. Mohl bych si vzít, ne. On má 4. Tady je sranda, že každý jak na sebe vidí, tak prostě jenom dělá taky to. A nic víc jakoby. Ne, on má 4, on by mě dostal, já musím utíkat pryč. Ne, on má 2 vlastně ten Vatas, dobře. Jaká je tady taktika El Primo proti El Primovi? Sakra. Dobře, tady jde Imbis se 4. To je vážně super. Je tady prostě není nikdo, kdo by prostě byl na blízko. Teda na dálku jakoby, nebo snajpoval to tady, tak to je úplně šílený, jako to je úplně parádní. To je mega super. Tyjo, zatím jsem 7, já se zatím jako skrývám, protože chci se dostat třeba do top 3. Uvidím, jak to půjde. 6 lidí spektejtí, pane bože, to je úplně šílený. Tady je to vážně sranda, že všichni jako nechcou jít úplně do sebe. Ale přitom jako furt se boxují, panebože, kam se to boxnul, no má nabitou ultimátku, to jsem neměl, Imbis je teďka tady. Oh shit, má tady Sally, tyjo, má 6, shit, ok, tady se to bije, tak má Sally 8, já tam skočím, ok, to jsem zmlátil, skáču pryč, tady mě to zachránilo, ne, tady mě dostali, já jsem myslel, že tam nikdo není, ale... Bohužel, byli tam. Já to budu rychle spektitit, protože tohle bude velice ještě zábavné. Ale i když asi moc ne, protože ten Imbis má 7, takže ze 7 by to měl vyhrát. Pokud se však nespojí teda a nepůjdou po Imbisovi. Uvidíme. Tak, Vatas dobrý. Reaper fajné. Jako je to takový zábavný, jako jak vidíte, že prostě chcou jít do sebe, ale zároveň oni nikam nedosáhnou, že jo, ty El Primové. Je to vážně sranda. OK, Reaper tady skáče, trošku toho zhodil, Imbis tady skáče a nakonec to vyhrál. Hodně pohoda, hodně paráda. Tak jo, tohle je vážně super, tyjo. Dáme stejnou mapu, protože
tady jak je ten otevřený prostor, tak to bude úplně to samé jak s tím El Primem, ale akorát tady budou lítat ty bumerangy, to bude mega prdel. Nechoď sem, tam čo? To jsou moje bodny, to jsou moje bodny, utíkej. Ne. Cože? Počkej, oni to upravili? Oni to upravili? Oni to upravili? Jak to, že to neprojíždí, nebo jako přes ty bedny? Jo, teďka to projíždí. A počkej, cože? Tak to neupravili, to je blbost. Ne, já nechci dostat. Proč jsem dostal, proč se tam musel někdo domotat? Ten domča, proč se tam musel namotat, pane bože? Já jsem poslední. Já to nechápu, já to nechápu, jak jako mluvím a do toho soustředím. A do toho chci prostě vyhrát nebo někoho zabít, tak mi to vůbec nejde. Vůbec mi to nejde. Tak jo, je tady DJ na Cersei. To nevím, jestli můžu říkat na Cersei, ale asi jo. Je tady Sally. Je tady Káť ještě někde? Ukaž. Není někde schovaná? Ne, není, asi taky mrtvá. Jej, nám to vůbec nejde s Káťou. Nejde, vůbec ne. Tak jo, tady Vatas se ujišťuje. OK, ještě tady nahoře Jiříček proti Reaperovi, dobře, dobře, už tam to vůbec nevidím. Vata z toho hodně využil, dva se perou, Vata se směje, má 8 poweru, takže tady si myslím, že toho pro Vata se vypadá hodně dobře, vypadá to hodně dobře pro něj. Tak, uvidíme, Imbis a Domča nahoře, hodně pěkný. Jak to tady vypadá dole ještě, je tady někdo? Jo, je tady DJ na Cersei a to je všechno, dobře, dobře. Tady Vatas má 8, tady dva se perou, dva se perou, teda dva a dva se perou, OK. Domča s Imbisem a tady dole, jo, už se to tady boomeranguje, už se tady boomeranguje, se tady točí. Všichni tři, ne, dobře, Vatas nemá nabitou tu matku, ale má výhodu, 10 powerů. 10 powerů to musí vyhrát ten Vatas. Jestli to nevyhraje, tak už nevím co. OK. Chce si ten Vatas nabít ultimátku rozhodně, já si myslím, že se to rozhodně hodí. Tak, Imbis je tady trošku v pasti, oba dva po něm střílí a Vatas, ta Imbis teďka musí asi brečet, tyjo, musí řvát, proč jdete po mně, proč? Jo, tady ho dostali a tady Domča nemá šanci, i kdyby se točil, tyjo, přesně tak. Hodně pěkný, hodně super, hodně libový. Tak jo, poslední kolečko, tohle to bude možná trošku kratší video, ale nevadí. Poslední kolečko bude s Dynamikem a já bych tam hodil to samé kolo, co bylo s tím Tykem, protože to bylo báječný. Já jsem si tam dal toho hopsajícího, pane bože, já jsem chtěl toho druhýho. Pum. OK, dobře, tak si trošku zaskáčeme, nevadí. Ježiši. Pum. Mám ní. Pum. Dobře, dobře, hitnul jsem ho. Tady dole, dobře, dobře, oh shit. Bum. Dobře, tady jsem se vyhl, jdu na střed. Protože kdo je na středu, tak má možná trošku výhodu, nechci nic říkat. Protože vidí vlastně, kdo je tady jako o středu, že jo. OK, dobře, to jsme vám stříleli, jo, hodně pěkně. OK, tady někdo umřel za zdí. Já si půjdu tady pro ten power. Mňam. OK. Tady mě Vatas asi, ne dobře, on si hodil po sebe ultimátku. Dobře, oh shit, už mě tady střílí. Už mě to tady lítá ke středu. Už mě to tady všude lítá ke středu, tyjo. Tam byl Vatas. Oh! OK. Já se povyskočím. Pum! Zatím jenom sleduju jako ze středu. OK, tohle to bude těžký, protože je blbý, že tady vlastně v tom středu se budeme hrozně hledat, že jo, protože i když se potkáme jako, tak je to takový blbý prostě. OK, tady někdo jde. Dobře, umřel, nevím kdo to byl, ale tady lítají ty dynamity, já to musím hodit pod sebe. Ne, tady to lítalo ze všech stran, tady to lítalo na mě ze všech stran, tady jsem neměl šanci. Tak jo, rychle to budeme spektitit, rychle. Tak kdo je tady? Vatas. OK, zase Vatas. Je tady, hele, určitě vsadím boty, že tady někde Reaper mezi těma třema. Ukaž? Jasně. Protože Reaper, pokud neznáte Reapera, ten je master v Dynamiku, to je prostě hlavník Dynamika, ten za něj hraje pořád a normálně bych si teďka, i když má málo životu, tak bych se na něj vsadil, že vyhraje.
uhejbá se teďka pěkně docela. Vatas to zkouší, ale asi úplně mizerně. Dobře, teďka Vatas se trefil, to bylo pěkný. Oh shit. Reaperovi nezbývá moc. Moc životu, skočil na bombu, dobře. Odráží se, on nemá vůbec málo životu, teda má hrozně málo životu, teďka. Jo, tady umřel. Oh shit, on tady furt skákal, nechal si dobít životy. Kdyby se schoval v té travě a nechal si dobít ty životy, tak by možná vyhrál, ale takhle tam skákal jak potrhlej králík, ale tak nevadí. Máme tu Dustina a Vatase, takže komu bych to přál? Dustinovi, Dustin ještě nevyhrál. Vyhraje to Dustin? Ne, vyhraje to Vatas. Pěkný, pěkný, slušný, super. Tak jo, paráda, tohle to byla špica. Tohle to byl super nápad. A omlouvám se teda všem, kteří se nedostali, dostanete se určitě v příštích válkách a uděláme, aby vás to nemrzelo, uděláme úplně to samé. Úplně to samé, akorát s jinačíma postavama a dáme třeba 6 těch kol. Ne 5, protože mně přijde, že to video bude trošku kratší, příště dáme 6, nebo možná i 7, takže jo. Dole čekuji Instagram, Discord, všechny nové informace se rozvíš tam a tohle jsou všechno. No, díky, že jste se koukali a mějte se krásně, skvělejte básně, o další videa, čus.